tam a zase zpátky je opět zpátky, ale tentokrát, jak jistě vidíte sami, nebo možná nevidíte, pokud nás posloucháte na Spotify nebo Apple Podcasts, je něco trošku jinak, protože poprvé v historii našeho podcastu o díle J.R.R. Tolkiena, J.R.R. Tolkiena, tak tady nejsem já, Vašek, ahoj, a Lukáš, protože Lukáš tentokrát k tomu tématu nemá co říct, protože neprošel svojí cestou stínem. Zatímco já ano. A spolu se mnou jí prošli, respektive jí připravili vlastně moji dva dnešní hosté, první jubilejní hosté v historii našeho podcastu. Uvidíme, kolik jich bude následovat. A to je Vláďan Rančič. Ahoj, Vláďo. Ahoj. A Jan Leroy Volman. Ahoj, Leroy. Ahoj. Jsou to muži, chlapci, bytosti, které jsou součástí organizace Rolling. Jestli vám to nic neříká, tak se vlastně úplně nedivím, protože jsme tady shodli před vysíláním, že to pořád ještě je docela nemainstreamová věc, kterou oni dělají, a to, co oni dělají a to, co my dneska budeme probírat, je LARP. Opět, je to možná slovo, které jste slyšeli, možná ne. My si každopádně dnešní epizodu vykopneme tím, my si vysvětlíme, o co vlastně jde, co jsme vlastně dělali, co to bylo za akci a jaká ta akce ještě v budoucnosti bude, protože to nebylo naposledy. Ale zároveň, pokud jste tady kvůli Tolkienově lore, kvůli povídání o tom, o zajímavých aspektech toho jeho díla a o jeho příbězích a postavách a tak dále, tak neodcházejte, protože i to bude významnou součástí naší epizody a budeme se povídat primárně o období Arnoru, respektive Artedainu, tom období, který už jsme trošku naťukli v jedné naší epizodě s Lukášem, tak dneska se na ní podíváme z trošku jiného úhlu pohledu. Nicméně, k tomu LARPu, ať máme nějak, řekněme, postavený společný základy té diskuze. Když se řekne LARP, tak někdo možná vůbec netuší a někdo, kdo tuší, tak ho možná napadne to, že se sjede hromada lidí na nějakou louku, vytáhnou nějaký dřevěný nebo změkčený zbraně a začnou se řezat. Neboli LARPová bitva i napadne. To je první, co by napadlo mě předtím, než jsem s tím asi tak před rokem a půl začal získávat nějaký osobní zkušenosti hloubější. To vůbec není to, o čem se tady bavíme my. O čem se tady bavíme my, pokud řekneme, že cesta stínem je obsahový LARP? Tak já bych začal asi nejdřív obecně, co to ten LARP obecně je. Jasně. Je to nějaká forma zábavy, během který ty účastníci nebo hráči stvárňují nějaké role ve specificky vytyčeném čase a místě. A je spoustu druhů jako LARPů a těch her, takže každá má nějaký jiným způsobem nastavený ty pravidla a ten průběh. Když se dostaneme k tomu obsahovému LARPu, tak to jsou hry, které mají více předepsaný to, co se tam bude dít. Není to čistě jenom na těch hráčích, naopak jsou tam předepsané ty postavy i scény těmi organizátory, který tam LARP připraví. Zároveň pro obsahový LARP i důležitý, že kromě toho, že tam je nějaký takovýhle obsah, takže mají ty hráči poskytnutý i nějaký další zázemí, typicky kostýmy, nějaké další propriety a podobně. Mm-hmm. Možná tak jako doplním, protože když já jsem vysvětloval někomu LARP, mm-hmm, co to vlastně je a někomu, kdo to v životě neslyšel, tak jsem používal dva pojmy. Jeden z nich byl, že to improvizované divadlo bez diváků. Mm-hmm. A pak jsem slyšel teď je nedávno dobrou definici, že to je hra na Indiány pro dospělé. A to je taková jako hezká, že člověk se jako vrátí trošku do dětství, vyhraje si nějakou roli, kterou vlastně si vysnil nějakýho hrdinu, ale nemusí to být zejména u obsahových LARPů, to nemusí být jen fantasy, rytíři, mm-hmm, takhle, ale existují i hry, co se nás teda netýká, budeme se vracet do Středozemí, ale jsou hry, které jsou jako opravdu vážné, inspirované jako skutečnými událostmi, nebo se týkají jako moderních časů, komiksů a tak, takže toho je jako celá řada a LARPy jsou hodně široké téma, dají se hrát i velmi komorně, třeba v 6 lidech, nebo naopak jako u nás, to hra pro 50 lidí. Mm-hmm. Jasně. Ty jsi tady zmínil, to je fakt zajímavá metafora, ty Indiáni pro dospělí, nebo hra na Indiány pro dospělí. Z mojí zkušenosti to je teda spíš tak, že to není taková ta typická dětská hra na Indiány jako v boje, ale spíš hra, ve který ty seš
synem posledního indiánského náčelníka, jehož rodina podlehla genocidě ze strany bílého muže, a když jsem stít a do toho máš nějaký psychický problémy a alkoholismus a tak dále, jo, takže... To je spíš typem her, na který jezdíš, ale... ne, tak většina těch her, nebo aspoň co já jsem hrál, tak je právě nějakým způsobem, nechci říct dramatická, ale že právě jsou tam nějaké ty horší zážitky, protože se líp jako stvárňuje pak, nebo i píše ta hra, a kdyby tam nebyl nějaký dramatický oblouk, tak to je většinou těžší. Ale právě spoustu je jako příjemných, nenásilných, nealkoholizujících her a podobně. Jasně. Můj point byl ten, že to jde víc do hloubky, víc do psychologické hloubky, než bych býval čekal, než jsem tam na ten svůj první LARP jel. Jo? To záleží zase, co je to za typ hry a kdo ji pořádá. Je spousta lidí, kterým stačí... Ty LARPy se jmenují Svět, kterým stačí vlastně jenom je vypustit do nějakého prostoru. Mm-hmm. Občas jsou tam nějaké questy, které můžou plnit, ale je víc na nich, co si dělají. Vymyšlej si ty linky třeba mezi sebou a podobně, takže to je asi ten základní rozdíl. No. Celý LARPy právě tam mají většinou víc těch linií, které se tam dají řešit a podobně. Jo, jako z mojí zkušenosti, když bych chtěl divákům, diváčkám, posluchačkám popsat, co se tam vlastně dělo z mojí strany jakožto účastníka, tak abyste věděli, s čím se tady potýkáme, tak se potýkáme s tím, že vám fakt přijde několik dlouhých A4-ek, třeba jako, nevím, 10, 15, nevím, kolik jich bylo. Zhruba 10. No. Zhruba 10, kde máte fakt jako dopodrobná popsanou tu svou postavu tak, jakoby, co má ráda, co nemá ráda, jaký jsou jí motivace, cíle, co skrývá a nechce, aby bylo odhaleno, jaký jsou jí vztahy se spoustou ostatních postav, který tam na tom LARPu potká. Takže jo, myslím, že s tím divadlem to má vlastně tak jako hodně společného tím, že jak jako... Minimálně v těch nějakých, jak říkáte, řízenějších nebo takových jako předepsanějších LARPech je výsledkem většinou to, že tam probíhají nějaký jako silný osobní vztahy a intenzivní interakce a tak dále. To je asi takový jako základ za mě, který bych přiblížil našim tady fanouškům, co to teda vlastně jde. Přičemž konkrétně za stínem, když se přesuneme od nějakého obecna ke konkrétnosti, tak odehrál se ve Středozemi, to znamená, že na to jsou potřeba samozřejmě kostýmy, ale nejenom kostýmy, ale i další vlastně jakoby součásti maskování, protože když tam hrajou elfové, když tam hrajou trpaslíci a tak dále, tak asi by bylo blbý, kdyby trpaslíci chodili bez mohutných vousů, že jo? Takže vy jste vlastně museli řešit i tyhle ty věci v té organizaci. Je to tak, my jsme se před těmi zhruba 5 lety, když jsme začali tu hru vymýšlet, tak jsme se bavili o těch jednotlivých aspektech, co chceme, a rozhodli jsme se, že chceme, aby ta hra byla nejen zajímavá, co se herního obsahu týče, ale i jako vizuálně pěkná. Mm-hmm. Tak proto jsme se rozhodli, že se pokusíme zajistit kostýmy, další propriety, jako zmíněný vousy, elfí uši nebo i další rekvizity, že zařídíme my, a to i kvůli dostupnosti, aby to mohlo hrát co nejvíc lidí, protože v České republice je komunita, která má takovéhle vybavení, jezdí ale spíš právě na ty bitvy, a ostatní lidi právě jezdí na takovýhle LARPy, kde jim tohle, ty kostýmy poskytují organizátoři. Tak jsme se rozhodli tohle cestou, aby právě to mohlo být co nejširší. Jasně, no. Jo, já myslím, že kdo se na nás dívá na YouTube, tak já se trochu odsunu, abyste viděli toho odporného skřeta, který ho tam právě propichuje nějakým oboručákem. Oboručák taky není můj, taky mi byl půjčený, takže jo, nemusí to mít vlastní, to je taky fajn. Nicméně teda příběh té cesty stínem, když to hrubě načrtnu, tak je o tom, že se nějaká skupina hrdinů nebo obyvatelů toho dávného Arnoru nebo Artedainu vydává na výpravu a po cestě potkává různý bytosti a spojence a nepřátelé a tak dále. Což je zajímavý už jenom z toho důvodu, že ty lidi někam jdou, odněkud někam, že jo. Což je docela specifický pro ten váš LARP, protože tam si člověk docela šlápne do těch bod. Je to tak, no. My jsme se, právě když jsme rozhodovali, jaké téma to bude, tak jsme přemýšleli, jaký příběh bychom mohli stvárnit, a postupně s Vláďou a i dalšími autory, tak jsme řekli, že to putování tou Středozemí je ten nejklasičtější tolkienovský příběh, a rozhodli jsme se, že
tenhle ten koncept nakonec vyhraje a že ho budeme zpracovávat. Ta diskuze byla velmi jako zajímavá. Hodně dlouho, hodně hodin jsme strávili, různě jsme listovali jako Tolkienem jako od Silmarillionu, historii Středozemě, klasickým Pánem prstenů. Nakonec jsme skončili u tohohle. Ale je pravda, že motiv cesty je jeden z nejsilnějších, co tam Tolkien má. Jak cesty tý vnější, tak té vnitřní toho hrdiny se mění, začíná v nějaký pozici, ať už jako na začátku klidně jako hrdina, ale dojde k nějaký změně. Jako je třeba Aragorn, který tu cestu má vlastně docela nalinkovanou, anebo je to Frodo, který začíná totálně nevinně a pak vlastně zjistí, že pro co bojoval, prostě už jako on to vybojoval, ale pro někoho jiného. Tak to jsou, tyhle ty motivy jsou pro nás jako silné a byly důležité vůbec celé to zarámování. My jsme se nesnažili se jenom inspirovat s Tolkienem, ale naopak pro nás Tolkien byl jako celý jako to, co napsal Tolkien. Tak pokud to jen trochu šlo, což věřím, že se nám povedlo v 90% případů opravdu dodržet, když to tam napsal, tak to tam je a neuhýbat z toho z nějakých jejich základů, protože když by se pak ponoříme do historie Středozemí, tak se můžeme bavit o tom, že měl jako 4 původy skřetů a takhle, tak tohle ne, ale třeba to, co je napsané v Pánovi prstenů Silmarillionu, tak to je pro nás jako kánon, ze kterého jsme neuhýbali. Mm-hmm. A vlastně v tom jsme si jako vytvářeli ten příběh a snažili jsme se ho tam jako narámovat to, co se tam vejde a co dává smysl, bych to třeba Tolkien sám nenapsal. Mm-hmm. To znamená, že báli jste se během toho, když jste tohleto navrhovali, nebo když jste tohletu cestu volili, cestou stínem, že to třeba nebude pro všechny tím, že to je fyzicky náročnější? Jak to je vlastně fyzicky náročný podle vašeho takového jako odhadu? Kdo si na to může troufnout? Já si myslím, že každý zdravý člověk, který je jako zvyklý se aspoň nějak základně pohybovat v přírodě, tak je to pro něj úplně v pohodě. Jasně, nějaký zdravotní omezení, když někdo má, tak to teď nepočítám, ale i takovýhle lidi jsou schopní tu hru absolvovat, protože za ty 2 dny, no necelý 2 dny, tak se ujde zhruba 20 kilometrů. Mm-hmm. Jasně, ten terén tam jako místo je náročnější a uvidíme, co i případně na nějakých jiných lokacích, pokud se rozhodneme tu herní lokaci změnit, ale většina lidí si myslím, že to úplně v pohodě zvládne. Mm-hmm. Takže to taková příjemná hrdinská procházka, občas samozřejmě... Tak bych to úplně taky nenazval, ale nechci říct, že je to úplně lehká procházka lesem, ale zároveň si nemyslím, že by to bylo nic jako mega náročného. Jasně. Myslím si, že dobré doporučení každého, kdo se chce účastnit, vezmete si boty, na které jste zvyklí, a pak se to půjde snadno. Mm-hmm. To je jako tak... Vlastně i pro člověka, jako jsem já, který má obě operovaný kolena, tak to jako jde. Mm-hmm. Takový dobrý příklad. Jasně. No, já, takže... co jsem docela línej, tak je to taky docela v pohodě. No, takže teda lidi jdou tou krajinou, nějak se teda řeší nějaký ty problémy těch postav, jak si naznačil Vláďo, tak se často třeba vyvíjejí ty postavy pod taktovkou těch hráčů samozřejmě. Asi jako neškodí ještě jednou zdůraznit, že to není úplně tak, že byste měli něco předepsaného, že by vám najednou ta hra řekla, že teď najednou budete za každou cenu zlí nebo něco takového. Co tam, můžou tam být nějaký takovýhle pošťuchy, ale je to vlastně ve vaší režii, že jo? To vlastně vy. Jo. No a teda kromě tohohle toho, kromě chození a povídání si se ostatníma lidma a vedení hlubokých rozhovorů při měsíčku, ať už jsou konfrontační, ať už jsou zamilovaný, ať už taky, jaký chtějí, tak se tam teda dělá ještě jedna věc docela důležitá a to je to, že občas tam teda vyskočí nějaký skřeti a vy je musíte pobít, tak... Je to vlastně, jako, vlastně podobná otázka jako u toho chození po krajině. Je to vhodný i pro běžného člověka, co nikdy v ruce nedržel fake meč? Já si myslím, že ano. Ostatně ty první 2 běhy to docela potvrdili. Mm-hmm. Většina lidí se chytla velmi rychle a zbylí se na to napojili, ty bojové postavy, tak se na to napojili během hry. U nás je základ toho, že všechny ty střety, které tam jsou větší a není tam jako, že by vznikl prostě náhodou, že se potkají skřeti, který se vrací se nějakým hráčem, tak ty velké střety jsou námi předepsané, jak mají dopadnout a tudíž víme, jaký tam má být výsledek a nezajímá nás tolik, jak reálně bojují ty jednotlivý
účastníci. Naopak i během té předherní přípravy těsně před tou hrou, tak zdůrazňujeme, že Gildor, který je prostě velký elfí válečník, tak i přesto, že bych ho třeba hrál já a nebyl do tak dobrým s mečem jako nikdo jiný, tak prostě ten Gildor vždycky bude ten velký elfí válečník a to je prostě fakt a nehledíme na ty reální schopnosti. Jasně, takže vlastně ty jsi to už tady naznačil. Dalo by se říct, že to, kam se ten příběh ubere nebo kam se odvinou ty jednotlivý individuální osudy těch postav, záleží spíš na nějakých rozhodnutích těch hráčů, než na tom, že by prostě prohráli klíčový souboj a tím pádem zemřeli nebo něco takového. Ano, je to tak. Máme tam, snažili jsme se, po těch prvních bězích to asi budeme trošku ještě upravovat, ale většinou se snažíme, aby když jsou tam nějaké tyhle zásadní rozhodnutí, aby tam byly dvě cesty, po kterých ten příběh dál může jít. A to jedno rozhodnutí je třeba klíčové, ale otevře to prostě jinou hru, než kdyby se třeba povedlo nebo tak. Ale nemůže se stát, aby hráč jako v roli té postavy, tady se vezmeme Gildora, prohrál jako střet a tomu zamezilo dalšímu vývoji příběhu. Ten boj tam posouvá maximálně ten příběh, měl by být součástí toho příběhu, ale rozhodně to není nic, na čem by přesně na dovednosti jako hráče mělo záležet. Máme tam i střelbu z luku a může to hrát hráč, který v životě luk nedržel v ruce, je to úplně v pořádku a myslím si, že se to užije úplně stejně. Jasně. Vy jste zmínili Gildora, což je samozřejmě velmi známý jméno všem fanouškům Tolkiena, který četli byť třeba jenom základní trilogii. My jsme tady zmiňovali, že teda dostanete nějakou svoji vlastní postavu, spousta z nich je z vašeho pera, myslím, že o těch ještě promluvíme, jak jste při tom kreativním procesu postupovali, ale právě jako jsou tam i nějaký, který ve skutečnosti známe, takže vy můžete jakoby říct, na koho by se takhle ještě případní zájemci mohli těšit z těch no, lidí, asi úplně ne, ale z těch bytostí, které by mohli znát. Já bych zmínil toho Gildora a Eladana. To jsou postavy, které se tam vyskytují, za ně si můžete zahrát. Bychom mohli možná zmínit Restora. Mm-hmm. Restor tam je, to je pravda. Takže známé elfí tváře z Elrondovy rady. Jo, týpci z Rocklinky prostě. Nebo v perspektive Gildora potkáte dřív a pak na konci trilogie. Jo. A když se teda o tom Tolkienovi bavíme, tak řekli byste, že je důležitý vlastně znát ten kánon pro ty hráče? My se snažíme tu hru udělat tak, aby tam mohl přijet i kdokoliv, kdo nečetl Tolkiena, nebo třeba vůbec neví, kdo to je, aby tam přijel a zvláštní návrh, to byla, si to asi představit, ale snažíme se to tak udělat. Teď po těch prvních vězích máme nějakou zkušenost, takže se to pokusíme zase udělat víc otevřenější i těm lidem, kteří ten kánon tolik načtený nemají. A je tam jako velká spousta easter eggů, spousta věcí, která je prostě vytažena z toho, co Tolkien napsal, ale pro všechny hráče by to mělo být jako přístupný. Není tam to všem hráčům vlastně dodáváme ty informace, které pro hru potřebují, tak aby poznali tu Středozem, aby nemuseli trávit, když náhodou nečetli toho Pána prstenů nebo něco, tak aby nemuseli pak listovat jako zuřivě týden předem, jako já to nevím, jak vypadá, vůbec nevím, kdo je kdo, tak všechno tohle dostanou od nás. Samozřejmě, přesně jak naznačil Leroy, tak easter eggy, když to čtete, tak je poznáte, tak pravděpodobně jich odhalíte víc, než lidi, co to je, co třeba jenom viděli film, nebo vůbec to přišli, řekli, pojedu na LARP, po první LARP bude Cesta stínem, ale o Tolkienovi jsem v životě neslyšel, tak z těch easter eggů asi tolik mít nebudou, ale u zážitku ze hry by to vadit nemělo. Mě hodně potěšilo osobně, že je možná tak jako zajímavý říct, že vyjedete, nebo když na ten LARP jedete, tak vyrážíte na vlastně prodloužený víkend. Ve čtvrtek večer se tam sjíždí lidi a v neděli se o tom odjíždí, takže se hraje vlastně pátek a sobota. A velká část, vlastně celý ten čtvrteční večer a část pátku je věnovaná velmi, velmi podrobným workshopům nebo nějakým takovým vlastně přednáškám nebo co to je, který vás opravdu hodně naučí z toho, co potřebujete znát. Jakože za sebe musím říct, že já jsem si od toho LARPu především sliboval to, nebo to, co jsem hlavně od toho chtěl,
bylo ne ani tak běhat po lesích a někoho sekat, jako spíš dostat se do té alternativní reality, té tolkienovské poetiky. Což by podle mě bylo docela těžký, kdyby to přesně bylo tak, jak jste říkali, že by přijel nějaký úplný jako člověk neznalý tématu a já bych se s ním pokoušel povídat o Numenoru a jeho postava, která by to měla znát, tak by jako netušila, která by je. Že jo? Naštěstí Vláďa strávil velkou část toho prvního večera tím, že nám všem trpělivě vysvětloval vlastně všechno ohledně toho, co jsme potřebovali vědět a co ty postavy měli vědět. A bylo to jako vlastně, byl jsem si díky tomu docela sebejistý, že můžu rozvést třeba nějakou takovou hlubší diskusi s těmi ostatními hráčem a s těmi jejich postavami během té hry. A ještě navíc mi hrozně teda líbilo to, že poprvé, co jsem takhle někam jel, tak mezi vaše nějaký požadavky nebo doporučení patřilo to, že nejenom, že máte umět, nebo máte jakoby znát svoji postavu, máte vidět, co chce a kam míří, ale máte umět i nějaký básně nebo písně. Což je jako strašně dobrý, protože Tolkien je v jednom kuse nějaká básně nebo píseň na té cestě a já to nebudu jakkoliv spoilovat, ale je to důležitý prostě. Je to důležitý jednak i příběhově, že se tam prostě jako využijou ty verše a rýmy a jednak to tak přidává té atmosféře toho, že stojíte kolem táborového ohně a najednou někdo spustí prostě nějakou baladu ze Středozemě, ať už je to nějaká ta naučená jakoby od vás nebo nějaká, kterou si přinesl sám ve vlastní hlavě. A funguje to teda perfektně. No. No, to byla jedna, když se vrátím i k tomu kreativnímu procesu, tak jedna z těch věcí, kterou my jsme od toho chtěli, je, že velká většina účastníků bude moct říct po skončení té hry, teď jsem den a půl zažíval Středozem a přesně jak říkáš, ty básně a písně jsou proto Tolkiena natolik typický, že jsme řekli, bez toho se neobejdeme. Mm-hmm. Takže kromě toho, že jsme z jeho díla vytahali spoustu písní, které nám tam zapadaly nebo se nám líbí a třeba jsme jako trošku upravili, tak jsme se snažili napsat myslím, nějaké své a dodat je do té hry. A do příště se to pokusíme, aby toho bylo ještě mnohem víc. Mm-hmm. Že teď to bylo, myslím si, že docela pěkný a můžeme to jenom zlepšovat a zlepšovat. Mm-hmm. No když se bavíme o té iluzi toho, že teda jsme na den a půl ve Středozemi, tak jak jste vlastně řešili, nebo jak obcházíte to, že jakkoliv prostě se to odehrává v lese a na poli a tak dále, tak jakože pořád je to Česká republika 21. století a těm známkám civilizace se prostě člověk nevyhne. Jakože spoleháte prostě na to, že lidi suspendnou ten disbelief a prostě řeknou si, jako zůstanou ve Středozemi, i když jdou po silnici, po který už se přejede auto? Tak základ je, že se snažíme vyhýbat těmhle místům. Samozřejmě mnohdy to nejde a prostě na téhle lokaci, co jsme měli, tak prostě v jeden moment jsme museli projít skrz vesnici, štěstí malou, ale právě o to víc je důležitý pak, že to se zase dostáváme k tomu konceptu té hry, že je to ta cesta, jsou tam nějaké zastávky, kde se dějou ty posuny v tom ději, tak se snažíme, aby jsme co nejvíc vymačkali právě z těch zastávek, aby jsme mohli tyhle ty věci vlastně z té hry a z toho zážitku těch hráčů jako dostat pryč, aby se soustředili fakt jenom na tu hru. Je to těžký, ale snažíme se. Takže ty velký atmosférické věci se prostě dějou tam, kde je ta iluze nejkompletnější v podstatě. Přesně tak. Snažíme se, aby se to neodehrávalo o nějaký zastávce ve vesnici. Prostě jasně. Najdeme tu hezkou lokaci v tom lese nebo na té louce, kde ideálně není vidět ani žádná známka naší civilizace a tam se snažíme odehrát ty věci. Mhm. Zároveň na té cestě probíhá, tam si tu hra, atmosféru udržují vlastně hodně sami hráči mezi sebou. To si samozřejmě zažil, prostě rozhovorama mezi sebou. A je hodně na nich, jak moc se tam snaží udržet v roli. A je pravda, že právě i ta cesta slouží těm hráčům, kteří třeba si potřebují i normálně jenom odpočinout z těch silných zážitků, které tam jsou, tak někdo jde a jenom mlčí a prožívá si to v hlavě, je to úplně v pořádku, nebo se prostě povídá o počasí, je to taky v pořádku, protože na chviličku v té roli nechce být, pak se do toho vrátí, naopak na té lokaci a jde o to, aby vlastně ten celkový zážitek byl jako hodně jako pro něj nebo pro ní prostě adekvátní a co nejvíc Středozemě, ale ty lokace slouží přirozeně k tomu návratu vždycky do té role, to je taková kotva, kde se ten člověk do toho vrátí, ať už tu cestu prožil jakkoliv. Mm-hmm. Jo, já zase můžu říct, že
Mně právě i ty přesuny mezi těma lokacema, i ta cesta, to pochodování mi přišlo, že já jsem neměl vůbec potřebu z té role vypadávat, ale lidi kolem mě taky moc ne. A aspoň teda ty, s kterými jsem jako hodně hrál. A právě musím říct, že jako měl jsem tam takových třeba 4-5 fakt jako silně emotivních momentů, kdy jsem fakt jako byl na měko, anebo prostě takovej nějak jako silně emocionálně pohnutej. A vlastně 3 z nich přišly během toho pochodu. Jo. Takže... On i ten pochod samotný je prostě součást té hry. To je velmi důležitý si uvědomit, když ty hráči do té hry vstupujou, že i během toho pochodu se nějakým způsobem dá hrát. Je to jiný než ta zastávka, ale stále to do té hry patří a je to samotný, že jdeš z bodu A do bodu B, no, tak prostě je to, zase se vracíme k tomu, co jsme říkali. Ten Tolkien je o tom putování a i jenom ta obyčejná cesta prostě tě nějakým způsobem vtahuje do té hry. Mm-hmm. Jinak myslím, že by bylo možná zajímavý tak jako lehce naznačit, jak vlastně probíhá, protože my jsme tady řešili, že ta vaše volnost v tom, jak tu postavu pojmete a co s ní uděláte, je značná, ale jakoby jste nějakým způsobem někam vedený, aby ty linky dávaly smysl, aby se protínaly do zajímavých momentech a aby vlastně jste neustále měli co a s tím hrát. Jo? Tak vy máte na té hře podle mě jako fakt docela geniální mechanismus deníků, který vlastně pomáhají s tím, přesně s tím problémem, že jo? Jak udržet ty hráče v nějakým rozmezí, který potřebujete? To je mechanika, kterou jsme si přebrali od jiných her, ale je to přesně právě z toho, protože je to geniální. Ty potřebuješ nějakým způsobem předat tu informaci, co by se tam mělo dít, nebo nějaké pocity, které by ta postava mohla mít, na čem se zamýšlet a nějakým způsobem potřebuješ směřovat tu hru, abys došel na konec té cesty. Tak právě každá lokace má teda svoji stránku v deníku, no v té knize, kterou dostanou ty hráči před odchodem na tu hru a vždycky tam máš popis toho, co by se tam zhruba mělo dít. A když jdeš na další lokaci, tak si to přečteš tu další lokaci a jdeš tam dál. No a vy tam máte teda ještě svůj vlastní twist, protože to je cesta stínem a ne cesta pohodičkou a růžovou zahradou. Takže vám se vlastně povedlo vymyslet takový systém, který ty hráče, lomeno ty postavy, vlastně jako nějakým připomíná, že nejsou v komfortní situaci, že? Tak. My tam máme vlastně, jednak dostává každý hráč vlastně instrukci na lokaci, ale instrukce je taková, třeba že jenom o ničem přemýšlí a pak tam má tu značku toho, jak moc se cítí zasažen nebo pod vlivem toho zla, toho stínu. A to je ta druhá věc, která vlastně souvisí s tím, co dostal v postavě, protože ta postava má nějakou povahu, takže u každého se to projevuje jinak. Vlastně když bude zasažen s tím tady Frodo, tak bude víc jako od nějaké fáze by byl třeba hodně agresivní s prstenem, ale vlastně na začátku to tak vůbec není. Když to třeba Boromir by byl rovnou agresivní. Mm-hmm, jasně, někdo do melancholie, druhý do paranoje právě. V každém tom deníku máme nějaký určitý počet, říkáme, znak stínu a právě podle toho počtu tak by se měla prohlubovat tyhle ty negativní vlastnosti a nebo i celkově to smýšlení té postavy. Je to mechanika, se kterou ještě budeme trochu pracovat, protože nevždy se podařilo naznačit tak, aby to dávalo v rámci celé ty lokace smysl, ale my taky si myslíme, že to bylo docela zajímavé sledovat, jak se ty postavy různě temní. No. Jo, mně přišlo mi úplně skvělý, že to fakt znázorňovalo to, že ve středozemi jsou prostě místa, který mají, když to řeknu moderně, špatný vibe, že jo? Že prostě jako tam přijdeš a víš, že je něco špatně prostě. A to se podařilo simulovat fakt hrozně hezky na té cestě. Byť přesně jak říkáte, to občas vedlo k jako lehounce bizarním výsledkům, kdy prostě jsme tam jako někde šli a najednou můj přítel tady Hirgon Gondorský začal jako z ničeho nic vlastně, strašně spílat hobitům, že je všechny popraví a že je umučí a já na něj. Občas to bylo zvolit nějaký na sto prostě. Ale jo, jako je to, za mě to je fakt jako výborný tematický nápad, byť to je možná trochu jako náročnější pro hráči, kteří nemají zkušenosti s nějakým jako herectvím nebo něco takového, že vlastně jako... Je to, zase nám to připadalo, že to je docela dobrá pomůcka právě pro hráče, kteří nemají tu zkušenost
Zkus zahrát, jako teď tě to vede, protože ta instrukce třeba není tak emoční, ale ty bys mohl mít nějaký projev, taky jsem dostával na začátku hry dotazy, já se nemůžu vztekat veřejně, tak se nevztekej veřejně, je to úplně v pořádku. Ten, třeba i ten projev toho vzteku nebo agrese nemusí být jako hlasitý, nikdo nemusí křičet, to by neměli proti naturelu toho hráče. Nebo proti právě tomu, že pro někoho to je vlastně zkušenostní záležitost, někdo dokáže hrát rovnou jako velkou show a někdo hraje víc pro sebe a to vlastně nevadí. To by těm postavám, to by ty postavy nemělo vadit ani tady jako ten stín, ta míra toho stínu, spíš protože právě na ten, nebo i melancholie se může projevovat tak, že někdo třeba opravdu sedí v koutku a jako nic nedělá, ale to vlastně pro tu hru není úplně dobrý, lepší, když si jde s někým popovídat, tak takovéhle návody jsme se snažili dávat aspoň, když jsem přímý dotaz dostal na začátku hry. A to jde právě s tímhle tím ještě budeme pracovat, jak říkal Jiro, abychom dávali lepší jako instrukce jak s tímhle tím, jak tohle hrát. Protože to si myslím, že přesně je jako trochu složitější a zároveň doufáme, že to bude ještě nápomocnější i pro ty prvohráče. Protože i to pomáhá tomu zážitku z té Středozemě. Ty jsi řekl strašně zajímavé věci. A to je ta, kde se podle mě LARP právě hodně liší od toho nějakého divadla bez diváků, kterým jsme se bavili. A to je to, že si můžete hrát pro sebe. V divadle to úplně nejde, že jo? Tam prostě hrajete pro publikum a když je někdo introvert a zalezlej v rohu, tak to je jako fakt fail prostě pro celý zážitek. Tady, jak jsi říkal, pro vytváření velkých pamětihodných scén je určitě lepší, když sdílíš svoje pocity a takovýhle prostě nějaký, když si rozvíjíš tu hru jako extrovertně. Ale zároveň můžeš si jakoby dělat, co chceš. Když jsi neskušený a bojíš se toho a jsi tam prostě poprvé a nikoho tam neznáš, tak je úplně legitimní prostě první den jako spíš poslouchat nebo spíš tak jako přemýšlet o tom, co se děje a tak dále. Že? Je to tak, každý tu postavu, když srovnáme ty dva běhy, nebo já neraz srovnávám, ale tak každý ten běh byl prostě jiný a každý to pojmul jinak. A je úplně v pohodě, když přesně někdo se bude projevovat tím, že bude někomu vyhrožovat a ten druhý na tím bude spíš přemýšlet, protože i to, čistě to, že si to necháváš v té svý hlavě a přemýšlíš nad tím, tak i to tě pomůže zase vtáhnout mnohem víc do té hry a pak právě dostaneš se do nějaký už veřejnější scény a jdeš tam už jako s vnitřní podporou toho, co chceš říct, protože už si nad tím nějakou dobu přemýšlel a myslím si, že to pomáhá tomu prožitku. I jenom na chvilku se jít bokem a zamyslet se nad tím, co se stane, co se stalo, co by se mohlo stát ještě. Jo, to je jako dost moje zkušenost, i když jako mi nevadí hrát prostě nějaký jako scény především, nebo je to jako zábava, ale ta zkušenost, kdy vlastně nikoho jiného ani nepotřebuju. Kdy fakt stačí být v té postavě třeba i sám a jenom si prostě prožívat ty emoce, tak to je vlastně často nejsilnější z toho všeho. No. Takže jenom jako takový point, my jsme tady probírali, kdo všechno tam vlastně může jet. Zatím jsme říkali, že skoro všichni, kdo prostě ujdou 20 km za dva dny. Ale podle mě je fakt dobrý zdůraznit i to, že tam můžete jet, i pokud nejste typický divadelní herci prostě. Je tam spousta takových lidí. Prostě. Je to tak, je to většina prostě, jakože teď nechci schazovat ty jako hráče nebo kohokoliv, nebo i nás, když stvárňujeme vedlejší postavy, ale prostě nejsou to herecké výkony a naopak si myslím, když je to jako, že je lepší, když je to přirozenější a tomu zase pomáhá to, o čem jsme se bavili, že se nad těma věcma zamyslíš a necháš jakoby do sebe střebat tu atmosféru té hry a většinou si myslím, že když se ty lidi snaží být reální, tak to i vypadá a líp, i se s tím jako líp zase pracuje, ať už jako ta vedlejší postava, nebo i ten hráč, protože je to přirozenější. Mm-hmm. No a vy jste zmínili teď teda další věc zajímavou, a to jsou nějaký cizí postavy. Protože my všichni, nebo všichni ty hráči, co jedou do Středozemě, tak vlastně hrajou nenutně hrdiny, jak jsi říkal, Vláďo, ale součást nějaký skupiny, která prostě, dejme tomu, kooperuje nebo prostě jde tou cestou. Po té cestě potkávají různé postavy, které s nimi na té cestě nejdou. Potkají prostě tady nějaký, jasně, nepřátelé, který dobijou mečema, OK, ale pak i nějaký postavy, které jsou důležitý pro příběh, kterým si člověk povídá, který tvoří tu hru spolu s nima. A to teda nejsou hráči, to jste vy a další organizátoři, že jo?
To jsme my a spoustu dobrovolníků, který třeba si tu hru nechtějí zahrát nebo se během přihlašování na ní nedostali, ale stále se toho chtějí účastnit, tak přijedou a právě stvárňují ty postavy, které nám pomáhají posouvat ten příběh jiným způsobem, než jenom, že všichni mají ty instrukce, ale zase tam dostáváš další atmosféru do té hry, můžeš dělat nějaké zajímavé zvraty díky tomu, protože to je vlastně ta mechanika, kterou ty kontroluješ tu scénu a celkově, že ta hra zase plyne tím správným temným směrem. A jaký to je hrát takhle za ty dva dny, prostě 5-10 různých postav, které jsou často úplně odlišný? Je to zase trošku jiná zkušenost. Některým lidem vyhovuje právě, že můžou jako si vždycky zahrát třeba něco na 10 minut, pak z toho vyskočí a zase stvárně něco jiného a vyzkoušíš si většinou spoustu jiných jako typů té hry. Mě to občas baví víc než hraní jako celé těch dvou dnů, že si můžu vyzkoušet jako spoustu různých bizárních nebo naopak velmi normálních postav. Jo. Myslím, že velká část jako toho teď centrálního organizačního týmu bych řekl, že je spíš naladěná na to dělat ty vedlejší postavy a hrát, jako, hrát pro ostatní. Ono je to v něčem snažší, protože člověk nemá vlastně třeba strach o tu postavu vnitřně tolik, jako nemá. A zároveň si přesně vyzkouší, člověk může se hodně odvázat, protože má vlastně malý prostor. No to tak. Tady mám 5 minut na to udělat show pro všechny. Tak teď můžu. A když to nedopadne, tak za hodinu jdu znova a budu dělat něco jiného a tam zase to někam posunu. Je zajímavé, když člověk hraje hodně různých těch postav, protože tam musí člověk i přepínat a někdy se ta postava i na naší cestě s stínem, i ty vedlejší postavy se tam občas objevují opakovaně. A tam pak to hraje teda samozřejmě ideálně jeden hráč, nebo jeden člověk, pokud se nám zrovna jako poštěstí to jako udržet, že nemáme nějaké nehody po cestě. No a teda jako stálo se třeba to, že dejme tomu, že jdete hrát nějakýho tady náčelníka Horalu nebo něco takového a vlastně tušíte, jak má ta scéna vypadat, tušíte, kam se asi tak může ubírat, ale ty hráči udělají něco, s čím vůbec nepočítáte a musíte prostě na místě vyimprovizovat, co v těchto uděláte? Naprosto běžně. Vždycky a všude. Jako 9 z 10, jo, když člověk napíše hru a ona dopadne úplně jinak, než čekal. Ne, že by se nám tohle stalo na cestě s Chýnem, ale třeba, jak Lidoj říkal, že nechce srovnávat ty dva běhy, tak vyznění některých osudů, některých postav bylo markantně odlišné, což je vlastně dobře, protože to ukazuje na svobodu jako hráčů. A to nás potěšilo a zároveň vyznění toho celého jako příběhu, toho centrálního, bylo hodně podobné, takže ta kostra jako držela. A vlastně tam typicky náčelník Horalu jednal po každé jinak, na jednom, na druhém běhu. Ne proto, že jsme to hráli různý lidé, ale protože prostě hráči se zachovali výrazně odlišně. A naopak to jsou i ty momenty, které nás vlastně baví, protože to, že to hráči udělají jinak, než my chceme, tak to není jejich chyba. To většinou je to, že jsme třeba nepředali nějakou instrukci dobře, anebo prostě se to minulo a je to úplně v pohodě. No, naopak některé situace jsou mnohdy zajímavější než to, co my jsme vymysleli, protože my už známe, jak by to mělo být. Ale ty hráči tam zase přinesou nějaký ten jiný input a ten příběh je najednou prostě trošku jiný a to je třeba důvod, proč mě baví dělat tyhle ty opakovatelné hry, protože každý ten běh je prostě úplně jiný. Základ dostanou všichni stejný, ale nikdy to stejný není a to mě na tom nejvíc baví asi. S tou skupinou jdou vždycky nějaký průvodci, neboli vlastně organizátoři, kteří tam vlastně vedou tu cestu, ukazují, kudy jít a taky jsou zodpovědní za to, že odpovídají na otázky a tak. Jak často se jim vlastně děje, že někdo tahá za ruku a ptá se jich, a můžu udělat tohleto? Jako, víš co, nějakou jako radikální věc, která potenciálně může ovlivnit celou... Jaký to můžu říct ze zkušenosti z druhého oběhu, kde jsem zaskakoval od nějaké fáze za průvodce, je to vlastně pořád. Jo. Takže jako, lidi se radši zeptají, než aby to rovnou udělali. Mnohdy. A vlastně o to ty průvodci tam jsou. Je vlastně v pořádku, že hráč přijde a zeptá se, třeba už jenom proto, já bych to chtěla zahrát takhle, je to OK, a v 99% případů se dozví, je to OK, protože ten hráč jenom potřebuje podpořit, ale o to tam ty hráči, vlastně průvodci jsou, i nejen pro nováčky, naopak i pro ty zkušený hráče,
pro kohokoliv, kdo prostě v nějaký moment potřebuje pomoc, ať už s tou hrou, nebo s čímkoliv jiným, co se týče nějakých dalších praktických věcí a podobně. Hmm. Protože ono je prostě pravda, že jakkoliv jsme tady mluvili o tom, že hrajete, že můžete plně hrát vlastně sami pro sebe a sami v sobě, tak tím, co uděláte, ovlivňujete hru jiných hráčů, že jo. Takže přesně, jako mě to taky párkrát napadlo, jako když udělám tohleto, tak jako je to docela radikální, tím pádem, co to udělá s hrou tohletoho hráče. Nevykolí to úplně tak, že prostě najednou nebude hratelná. S tím se samozřejmě váže i to, že vy prostě a reálně na rozdíl třeba právě od nějakých, nevím, volnějších zkušeností larpových, nemůžete, když se vám v hádce někdo znelíbí, vytáhnout kudlu a propíchnout a tím prostě zabít, že jo? To jako to prostě jakoby nejde. Což doufám, že to lidi chápou z toho, z celé té atmosféry a z toho, jak je to jako vysvětlovaný, ale je to prostě tak, no. Ta soubor tam prostě není absolutní z dobrýho důvodu. Já to tam právě by se ti pak mohla ta hra úplně dostat jinam, než ty chceš a mohlo by to přinést právě jako nějaký ty následky, že některé ty linky nebudou fungovat a tak. Takže ty průvodci jsou tam zase, aby to drželi nějakým směrem, ale zároveň, jak říkám, je úplně v pohodě, když ty hráči udělají nějaké jako své rozhodnutí, které vymyslejí, nebo i přidají tam nějaký moment, který my jsme nikdy nevymysleli, protože je to vlastně jejich hra, je pro ně a je naprosto v pořádku, když do té hry přinášejí něco svýho. Mm-hmm. Nám samozřejmě pomůže, když to ty průvodci vědí dřív, než to udělají, protože nám to třeba pomůže pak reagovat na to, třeba i cépka se to dozvědí, ty cizí postavy, můžou to zohlednit v těch scénách, ale když si zahrajou hráči něco mezi sebou, co my jsme nevymysleli, je to vlastně skvělý, protože tak ta hra jako vede a není co hrát. No ale zní to teda pro vás jako organizátory mega náročně to užonglovat, ukočírovat, aby se to právě nerozpadlo i z toho příběhového hlediska, ale i třeba z toho vyloženě produkčního, že jo? Protože je potřeba mít lidi ve správný čas na správném místě, je potřeba řešit nenadále situace, jako když prostě si můj dobrý kamarád na druhém běhu zlomil nohu, co hrál Gildora, prostě šlápalo krtčí nory. Jaký všechny prostě takovýhle nejrůznější fuck-upy se vám stává, jak je řešíte? Tak nevím, jestli ten list chce začít výrobně. Jako od zapomenuté jako misky na jídlo po prostě, že nám zapadne dodávka a ještě si u toho jeden z pomocníků zlomí ruku a podobně. No, prostě tohle jsme všechno řešili. A ne, to už je jako ta extrémní situace. Mm-hmm. Jsou to různý věci. S každým tím během jako se objevuje spousta nových jako věcí, co se může ne úplně povést tak, jak jsme si představovali a mnohdy za to ani nemůžeme my, nebo to, jak jsme to připravili, to prostě, když začnou padat z nebe trakaře, tak prostě padají trakaře a musíš jako s tím nějakým způsobem operovat, no. Mm-hmm. Je to zase, teda pro mě osobně je to zase jako další zajímavá výzva, kterou na té hře můžeme dělat a i přes veškeré tyhle nepříjemnosti, které občas umí být jako spoustu a občas zase není nějaká jako žádná, tak furt si myslím, že to má smysl dělat. No. Tak. Zpátky k tvému kamarádovi Gildorovi. To se řeší tak, protože takhle občas se stává, že prostě hráči řeknou, já už dál hrát nechci, což nemusí být jenom kvůli zranění, je to prostě tak, že z nějakých důvodů mohou být zdravotní, nebo prostě řeknou, teď už nechci hrát. Tak pokud máme ty kapacity na úrovni těch právě pomocníků vedlejších postav, tak posíláme do hry někoho místo něj. Což není vždycky 100% záleží, kolik těch pomocníků máme, ale třeba Gildora jsme právě nahradili shodou okolností Gildora z prvního běhu. To se koukal na fotka. Který nám ochotně přijal pomáhat a zahrál si Gildora po druhé. A hezky referoval o tom, jak to byl výrazně odlišný zážitek, jak to byla úplně jiná skupina, se kterou jako interagoval, až to pro ně bylo velmi zajímavý, že vůbec nečekali, jak odlišný vlastně dvakrát zážitek z pozice hráče dostane. To je skvělý. Takže do hry se můžete dostat i jako hlavní hrdinové, hlavní jako hráčské postavy i z pozice jako pomocníka, protože prostě někoho jdete nahradit, protože hodně těch linek je velmi provázaných, když z toho ta jedna postava vypadne třeba v nevhodný okamžik, takhle jako vlastně hloupých nešťastných důvodů, zlomil si kotník, tak
je dobré, jako pokud si chce to nahradit, protože vlastně ztráta vedlejší postavy je menší než ztráta té hráčské v tu chvíli. No jasně. No, je to tak. Většinou se snažíme zvážit, jestli to právě ty linky dají, když ta jedna postava vypadne, což v případě Gildora, tím nechci říkat, že je ta postava nějak lepší než jako ty ostatní, to ne, ale prostě v nějakých moment ta postava tam je zásadní, co se týče tý elfský linky, kterou tam máme, a proto jsme se rozhodli, že ho nahradíme. Když odpadl jiný hráč, tak tam jsme se rozhodli, že zkusíme upravit trošku ty inputy, které jdou z naší strany právě těch vedlejších postav, a že to prostě trošku předěláme, než jak to má být normálně. No. Takže každopádně, kdyby se někdo nedostal a byl nucený jet třeba jako ten váš pomocník, cizí postava. Nenucený, ale... Jasně. Tak to rozhodl se tam jet. Tak ideální strategie, jak se stát hlavní postavou, je v tom boji mířit kopím na Češku. A... to není úplně ideální strategie, to by nejspíš odjel jeden právě s tím zraněním a ten druhej, protože udělal takovouhle blbost, ale ne. Občas se stává i těsně před tou hrou, že někdo onemocní nebo prostě z jakýchkoliv důvodů prostě nemůže přijet, tak občas nasazujeme hráče na poslední chvíli, že během těch čtvrtečních workshopů, tak o tom zeptáme se, jestli někdo, kdo má zájem, a pak ho tam pošleme, když má. Tím jsme vlastně u toho přihlašování nebo u toho, jak se tam člověk dostane. Jak to děláte, aby se někdo nepřihlásil na ten váš LARP a neříkal si, tak já teď budu hrát velkého arnorského válečníka, a pak nebyl hobit a neříkal si, já jsem nechtěl být hobit, a byl z toho takový rozmrzelý. Tak, my máme systém vlastně dvou dotazníků, a ten, na který vlastně teď narážíš, je obsahový v tom smyslu, že my se ptáme na to, co chce zažít na tom LARPu, ne koho chce hrát. Byť to v dotazníku teďka bylo, že třeba chci hrát za národ jako Dunadány, elfy nebo takhle, ale máme na to i vytvořený algoritmus, který dává váhu různým odpovědím. A pro nás mnohem důležitější je obsah té hry, jak moc třeba chce hrát, co jsme se tady bavili, na vene nebo dovnitř, jestli chce hrát rodinné vztahy, romantiku, tady velitelskou roli, mystiku, tyhle ty věci, nebo jestli chce zažít třeba smrt postavy. To má úplně jinou váhu, než to, jestli chce hrát elfa. Protože tam jsou postavy, teď já budem si brát třeba hobiti, kteří vlastně splní všechny ty jakoby hrdinské aspekty, ale jsou to hobiti. Nečekal by to člověk, když by je viděl napsaný před tou hrou jako medailon, nebo něco. Je to tak. No, my jsme se rozhodli, že nechceme jít s tou formou zveřejňování těch medailonků, že právě a i teď to budeme ještě trošku přizpůsobovat na základě zkušeností, které máme, ale že mnohem radši se podíváme, co ty lidi chtějí hrát jako za typ té hry, než můžeš si jako přečíst ten medailonek, ale pak zjistíš, že ta hra je úplně jiná. Takže snažíme právě zjistit tyhle ty otázky, a pak na základě toho algoritmu, který udělal náš kolega z Rollingu, tak přiřazujeme ty jednotlivé postavy. Právě pak koukáme na ty výsledky a prohazujeme to případně tak, aby to celý dohromady sedělo, a snažíme se víc jako stříct co nejvíce těm preferencím. Samozřejmě, jako hráč, když dostaneš medailonek, po tomhle, co tady to vyhodnocování a nějaké přiřazování proběhne, můžeš říct, já tohle hrát nechci. A pak probíhá nějaká navazná komunikace, záleží, většinou my se snažíme doptat, proč, co je kde vlastně je tlačí bota, jestli je to z toho medailonku, že třeba není vidět to, co my zatím cítíme, a ty bys to chtěl hrát. A nebo je to opravdu něco, tohle hrát nechci, protože je to role, která mi vůbec nevyhovuje, a pak hledáme prostě nové uspořádání, co se stává, protože to něco, dotazník není dokonalý, odpovědi nejsou dokonalé, upřímné, 100% a navíc ty preference se mění v čase, takže prostě za 3 měsíce může někdo napsat, že jako hele. Je to tak. A zároveň se na tu hru i může a přihlašují i lidé, kteří chtějí si zahrát tu hru, ale je jim třeba jedno, jaký typ zážitku to bude. Jestli to bude bojová postava, nebojová, jestli bude velitelská, jestli bude řešit nějaký intriky a podobně. Prostě chtějí zažít příběh ze Středozemě, a tak se přihlásí, a my jim pak
nějakým způsobem zkoušíme dosadit taky postavu i pro ně. Protože, jak říkám, může se zase na to přihlásit vlastně i kdokoliv, i ten, kdo nemá představu o tom, co přesně by chtěl zažít. Mm-hmm. Jinak asi je taky dobrý zmínit, že vlastně, jak říkáte, tak vy poskytujete těm lidem úplně všechno. Samozřejmě můžete si přivést vlastní fancy kostým, ale dostanete ho od organizátorů, pokud to nemáte. Stejně tak dostanou jídlo, je tam nějaký pronájem těch prostor a tak dále. Kolik se to jeden hráč zaplatí za ten víkendový zážitek? Teďko na ty běhy, co budou v příštím roce, tak na to tě ještě nemůžu odpovědět, protože přesně jsme v tom momentu, kdy nastavujeme ten rozpočet, ale na těch posledních bězích to bylo 3600, s tím, že v rámci toho je nějaká vratná záloha na úklid, kdy prostě, když skončí v neděli ta hra, tak když nám někdo pomůže s tím úklidem, tak my velice rádi vrátíme. Ale je to vypočítaný takhle, protože v rámci toho musíš přesně, jak jsi říkal, ušít ty kostýmy, sehnat nějaký jako další zbraně, rekvizity, spoustu věcí se musí tisknout podobně. Nějakou grafiku jsme taky potřebovali, abychom mohli tu hru prezentovat a pak přesně pronájmy, jídlo a tak, takže prostě... A cena byla tvořená tady ta v době, kdy ještě byl covid, takže... Ještě před covidem vlastně a před válkou, takže se ty ceny hodně jako změnily od té jako dobrý víry, kdy jsme řekli, tak takhle to bude v pohodě. Takže chápu to správně, že jste jako na tom nevyrejžovali Mailand a nemáte každý nový Mercedes. My za to nikdo nic nemáme. Celý vlastně Rolling a jako i jiní autoři než jenom my, ale tak to děláme, protože nás to baví a veškerý ty příjmy, které získáme od těch hráčů, tak jdou do té hry nebo právě pak do toho, aby jsme měli kde skladovat ty věci, aby mohly vznikat nějaký další hry a tak. Takže to, že vlastně vůbec my jsme mohli tu cestu s tím udělat, tak je zásluha toho, že spoustu jiných her, který Rolling dělá, tak nějakým způsobem generovali tyhle ty možnosti, abychom my tu hru mohli udělat. Protože my jsme dělali ten rozpočet, tak ten je dělaný, že se nám vrátí až po více bězích, protože kdybychom měli tu cenu nastavit tak, aby jsme to měli po prvním běhu zaplacený v té míře, který my chceme, aby ta hra byla, tak by to stálo třeba trojnásobek, no. A to, na to už by jako nikdo úplně nejel. Že se snažíme, aby ta cena byla co nejvíc přístupná všem a snažíme se najít vždycky tu rozumnou míru toho, aby to bylo stále nějakým způsobem dostupný. Přičemž kdo jede jako třeba ta cizí postava nebo tak, tak ten prostě... Ten neplatí nic a ideálně se snažíme právě, třeba když nám tam jezdí z auty a převážejí CPčka, ty cizí postavy, tak ještě proplácíme benzín a takhle a jinak mají vlastně ten servis dostávají od nás. S tím, že se jim snažíme taky zařídit, aby měli dostatečně velký fundus na ty kostýmy, zbraně a tak, aby opravdu ten člověk mohl přijet jenom s baťuškem, s věcma na spaní a a užit se s námi víkend. No tak to jsou ty nudný praktický věci. Jak to probíhá, jak se to hraje, co tam člověk zažívá, takhle. Ale já jsem tady sliboval to pořádný masíčko, typický pro tam a zase zpátky. A to je Tolkien a hloubky, do kterých se dá pronikat do jeho díla. Což je relevantní velmi pro naše téma, protože... my vlastně, nebo vy můžete mít sebe načtenějšího Pána prstenů nebo Silmarillion nebo cokoliv jiného, ale konkrétně tady ten zážitek je docela fascinující pro nějaký fančmekry i v tom, že ten lore byl nutně rozšířený. Že? Vy jste si vybrali dobu, která není extra zdokumentovaná, není to tak, že by prostě někam šlo společenstvo po jasně daných cestách v Gondoru za vlády Denethora II. Jsme prostě v době, která je zmíněna jako v dodatcích k Pánovi prstenů a musel jste si to hodně vymyslet nebo extrapolovat, jak to probíhalo. To je pravda a vlastně ten důvod je přesně tenhle. Tolkien je v některých směrech velmi detailní a zároveň má období, která jsou jen načrtnutá, člověk ví, že tam prostě od někud někam to šlo. Mm-hmm. Arthedain jednou skončí, jsou z nějakých 1974 třetího věku. A co se dělo mezi tím, tak je, no tady se válčilo, tady se to rozpadlo na tři království, tady vládly tyhle králové tak a tak dlouho. A nic moc mezi tím, což
umožňuje, vlastně nám tam vytvořilo ten docela široký prostor, ty mantinely, ve kterých my si můžeme hrát. Zároveň Tolkien má hodně pevné kořeny. Takže my jsme věděli, že nemůžeme typicky, co se nám nemohlo stát, že by tam byla velká výprava trpaslíků z Khazad-dûm, protože v té době Khazad-dûm bylo zavřené. Tak tam nebudou trpaslíci z Khazad-dûm, prostě nebude tam Morie. Ani ne Morie, protože tehdy to ještě Morie nebylo. A no, vlastně jak říká vládě, prostě potřebovali jsme vybrat téma, kde je dostatečný prostor pro to, abychom my s tím mohli nějak pracovat, a přesně zase tam byly ale pevně daný mantinely, kde se jako můžeme pohybovat, aby vůbec něco vzniklo. Protože kdybychom to dělali právě během období, kdy probíhalo společenstvo, tak tam už je to velmi detailní, co se kdy, jaký den a jakou hodinu dělo, a nám by to vlastně znemožnilo si tam cokoliv domýšlet, protože nechtěli jsme nějak ohnout Tolkienovo dílo, a zároveň jsme tam potřebovali dostat spoustu vlastní tvorby, aby vůbec jako ty hráči měli co hrát. A přiznejme si, kdybychom se věnovali třeba období Pána prstenů, jako tím posledním vlastně té výpravě, tak vlastně ani hráči by neměli moc co hrát, protože by byli hrozně svázaní tím jako příběhem, anebo bychom ho museli opustit jako hodně, a pak už bychom aspoň pro mě nebyli ve Středozemi. Jasně. Ohledně toho ohýbání Tolkiena, tak jak moc k němu vlastně docházelo? Jakože říkáte, že jste se tomu chtěli vyhnout, ale udělali jste to někdy? Já ti to řeknu. Občas jsme někdo přišli s nějakým nápadem, co by tam mohlo být, protože nám to dávalo smysl jako v rámci těch dramatických oblouků. Už jsme to navrhli a tady vládě jako hlavní dohlížitel nad Tolkienovým dílem, tak řekl ne. A není to tam v té hře. Tak, byl jsi přísnej. Byl jsem hodně přísnej. To bylo vlastně základní, když jsme to začínali s Týrojem a myšle, tak to bylo vlastně základní jako premisa. Nebudem ohýbat Tolkiena. My jsme se někde dobře, když se dotknem tady něčeho, kde jsme mírně ohli Tolkiena, ale opřeli jsme se zase o nějaké jiné, jako o náznaky, že tam jsou, tak je osídlení trpaslíků v Modrých horách. Víme, že Belegost a Nogrod v prvním věku byly zničený. Ale zároveň tam a většina toho lidu se dostala do Khazad-dûm. No a nějaký trpaslíci tam zůstali. Tak jsme si řekli, no a co trpaslíci budou dělat? No, ty se budou snažit vykutat tu původní bohatství, obnovit slávu hor. Pravděpodobně ano, nakonec se tam dostalo mnoho, o nějaký o víc než 1000 let později, spíš 15 let později Thorin, oproti našemu příběhu, a zase v Modrých horách, takže tam to osídlení muselo být dlouhodobé, tak s tímhle motivem jsme hráli. Nechali jsme tam to, že jako sídlí u těch původních Nogrodů, Belegostů, ale ty království, která tam jsou jako vlastně mnohem menší, než byly v prvním věku, spíš vzpomínají na to, jaká ta dávná sláva byla. A tohle je jako by typ ohnutí Tolkiena, na které jsme tam dostali. Ne, jako neohýbali jsme to ve smyslu, tady najednou budeme mít jezdce na Balrozích. Jezdce na Balrozích, tak. Nebo bylo by to fakt cool, teda. Nebo smečku draků v Arterainu, jako něco takovéhleho. A pak tam jsou samozřejmě motivy, kde Tolkien nebyl specifický, co se tam dělalo, tak jsme si řekli. A když to dávalo smysl, mohlo se to dít. I kvůli tomu, co je hezké na tomhle období před pádem Arnoru nebo Arterainu, tak je to, že vlastně spousta těch věcí mohlo zmizet jako v paměti lidstva v paměti. A možná by si to pomotovali tak ty elfové z Roklinky. A to se tam dělo, i kdyby to byl velký hrdinský příběh, tak vlastně nevadí, jako kde ho prožít, může být velmi středozemský a zároveň to je jenom jeden z mnoha střípků a pak by ho mohl někde znát Aragorn a vyprávět svým potomkům, tohle byly i jeho předkové. Nebo No, my se právě nacházíme v tom příběhu vlastně přesně během období, kdy existuje Arthedain, kdy má vlastně pod sebou spřátelný nebo spojený Cardolan, tomu vládne nějaký princ, že jo, nebo kníže. Myslím si, že v češtině je to kníže kardolanský. Ale Rudaur už je odpojený a je to území plný Horalů a zároveň tam prostě je ta hrozba Angmaru, který
který prostě je ta nepřátelská říše, která občas jako občas tam je ta otevřená válka, občas tam jsou nějaký jako nájezdy a tak dále, ale mírně zlobí, no. Mírně zlobí, přesně tak. To je hezký eufemismus. A vy jste si konkrétně u toho Artedainu právě vymysleli, nebo doplnili jste celou takovou feudální hierarchii té říše v podstatě, což jsem jako já viděl hodně z první ruky, protože jsem hrál postavu, která byla hodně spjatá s tím královským dvorem a tím, jak vlastně fungovala ta šlechta v tom Artedainu a takhle. A zároveň jste tam doplnili i další prvky té arnorské, lomeno artedainské společnosti, včetně takového kněžského řádu a tak dále. Takže jak probíhal tenhle ten proces vytváření vlastně Arnoru od nuly? A no, to je dobrá otázka, protože to musíme zabrousit do naší historie tvorby. No. Ale u té šlechty ta logika byla taková, že Tolkien byl poměrně jako v tomhle se držel nějakého jako středověku. Numenor sám o sobě měl významné šlechtické rody, pak se to objevuje znova v Gondoru, že tam jsou, takže ta inspirace to evidentně přetrvávalo, ty království byly jako poměrně v tomhle stála, Tolkien moc jako za ty tisíce letí do toho nesahal. Takže nějaká motivace toho, že tam jsou nějaké mocné šlechtické rody, z nich některé víc jsou zpřízněné s králem, některé míň, existuje nějaký dvůr, byla spíš jako vyplynula z logiky toho, jak ten svět jako Tolkienu funguje a vyšlo tak jako přirozeně. Zahrát si za nějakého šlechtice nám dávalo smysl do toho. Taky nějakým způsobem vlastně jsme se na začátku nahodili různé archetypy postav, který bychom do té hry chtěli dostat a zároveň jedna z těch základních jako myšlenek byla, že se neskoušíme jako dělat hru ve fantasy světě, ale přemýšleli jsme na to středozemí, jako kdyby byla reálná. A pak přesně dojdeš jako k tomu, že logicky tam musí fungovat nějaká šlechta, nebo když to vezmeme skupinu Belgova háje, což je vesnice, kterou jsme si smysleli, pochází z ní několik postav, tak ta logicky asi musela mít nějakého starostu, asi tam je nějaký hostinec, pak nějaký lidé, kteří tam dostávají právě jako zprávy z Amoncul a z těch bylých dvou jako arnorských území, takže prostě logicky takhle dopluješ k tomu, co by se tam asi mohlo jako objevovat za postavy. Mm-hmm. A ten řád, protože to je, ten se jmenuje Heren Estel a to je přišlo jako vlastně velký kus jakoby vlastní invence, že to je fakt jako něco, co jste vymyslel, co mi nepřijde jako tak přirozená extrapolace, jako že Arnor má feudální systém, což jak říkáte je pochopitelný, ale zároveň jako do toho příběhu, který jste vyprávěli, to jako sedlo. Takže jak jste přišli na to, že potřebujete, co to je, jako mudrcové v podstatě? Tak, no, hele, ta myšlenka, to zešla od jednoho našeho kamaráda, který to s náma tvořil. Říkala, tam by bylo hezký mít někoho, kdo si jako pamatuje ty věci, jako archiváře. A takhle to opravdu jako zešlo jako úplně, budou nějaký knihovníci, archiváři. A pak jsme se nad tím zamýšleli. Existovala, jednak je známé, že nebo známe to, co Tolkien popsal, tak i na třeba Númenoru museli být nějaký kněží, protože uctívali Valar. Mm-hmm. Tam pak to prostě zničil Sauron, pak na Neltarmě obětovali lidi, ale vlastně to bylo na té samé hoře, museli probíhat nějaké rituály vůči Valar, takže tam ta jako historie toho, že někdo něco takového uctívá jako nějakého kněžského řádu a teď to, co my jsme vymysleli, byl vlastně řád, který je založený spíš jako na začátku toho třetího věku, ale vlastně s odkazem na ty původní, chceme si pamatovat, co bylo na Númenoru. A byly tam na začátku třetího věku, ještě část těch postav takhle žila, věděla, že vlastně už nikdy nebude to tež, co Númenor. Vlastně s touto myšlenkou, no, dává smysl, že tam bude někdo, kdo vlastně spíš chce uchovávat paměť a uchovávat Heren Estel řád jako naděje, takhle záměrně vyslovený, má to nějaký další easter egg, který tady nebudu prozrazovat. Mm-hmm. A proč to tak je? Vlastně vzešla z toho, že ty postavy, že to zase dávalo smysl pro mě kvůli tomu,
že spousta toho, je tam velká část toho smutku z toho té středozemí a ztráty toho Númenoru. Vlastně s touhle myšlenkou vzniklo jako Heren Estel, že by tam mohlo něco takového být. A zároveň může mít větší úlohu, než jenom si ty věci pamatovat. Zároveň hodně jsme si taky hráli při té tvorbě s tím, že a on to tam má i hodně token, že nějaké věci se i třeba v tom společenstvu prstenů a tak dále staly díky tomu, že k tomu, někdo řekl nějaký příběh o jiném činu, nebo že se právě nějakými kroky vůbec došlo k tomu, že třeba no, že Bilbo mohl najít ten prsten, tak stalo se to díky tomu, že předtím Smeagol bydlel jako se svých polích a takhle jako postupně, jak se tam dostal, jak se tam vůbec dostal ten prsten, tak prostě tímhle s tím vlastně jsme se snažili dostat do té budoucnosti, že aby i ty věci, co se stanou u nás, tak mohli vlastně ovlivnit to, že se vůbec stalo to, co popsal Tolkien. A takhle to bylo i u těch Heren Estel, že jsme řekli, někdo vlastně musel vyprávět ty příběhy, jak, jakože určitě si někdo zapsal, jak funguje Atelas a Taklens, a co kdyby to bylo nějaké právě takovýhle archiváři, nebo... Jako je pravda, že ty Dunedani mají v Pánově prstenu vlastně úplně obdivuhodnou kulturní paměť, že jo? Protože prostě banda otrhaných divochů divočině se pamatuje úplně prostě svojí vlastní historii nebo jako historii svých předků úplně jako dopodrobné, že jo? Aragorn to všechno zná prostě. Takže jo, to asi to dává celá smysl na skutečnosti, že někdo takový tam asi musel být a nebylo to jenom, nebo tak mohl to být královský knihovník nebo takový, ale jasně, jo, je to zase, dává to smysl. No a když se odvrátíme od těch vlastně hodných, tak tam máte přesně jako, jasně, jsou tam nějaký skřeti, který dělají bordel, ale už jsem tady zmínil i ty Horaly, který vlastně taky, že jo, jste jim vymysleli takovej jako politický systém v podstatě, který se tam potom to jako dotýká jako nějakým způsobem té hry, nějaký spory o náčelnictví a tak dále. Tam jste vycházeli, a taky tam jsou jako pojmenovaný horalský postavy, tam jste vycházeli, taky jste si jako vzali nějakou volnou inspiraci nebo to? Tam jsme vycházeli z toho, že v moment, kdy padl Rudaur, tak je tam zmíněn horalský kníže, který sjednotil ty Horaly a prostě odtrhl se od těch zbylých dvou dunedanských království. Takže jsme vycházeli z tohohle, že asi nějakým způsobem ty Horalové spíš žili v menších skupin, právě nějakých kmenech a podobně. A mohlo by se tam právě stát, že někdo se bude pokusit toho knížete třeba jako sesadit a už to jako zahrávalo tu další hru. Aniž bych jako chtěl cokoliv spoilerovat, tak právě jako, že jsme vycházeli z těch jako menších poznámek, který tam Tolkien má, ale přišlo nám dobrý se jich chytit. Jednou z inspirací pro Horaly byly taky třeba vrchovci nebo někdo takovéhle jako postavy. Ostatně i ty jména jsou inspirované právě, když už jako Tolkien má tu etymologii dost celou těch jako jmén, takže jsme se snažili oddělit, že když je někdo jako obyčejný člověk, tak se jmenuje jinak než Dunedain a hobiti mají svá specifická jména, stejně jako Horalové a prostě tohle se tam objevuje. No a ta logika zase byla spíš jako k těm jako raně středověkým jako uspořádání, protože by se to právě odlišilo i od těch Dunedainů, kteří jako spíš před sebou, tak jako nechci říct vrcholný středověk, ale vlastně mnohem víc zrovna tady spíš už vrcholný středověk, než třeba takovou jako římskou říši nebo něco takových. Jasně. Když se potkají Horalové z Rudauru s nějakým Dunedanem, tak to velmi pravděpodobně v tom vašem nějakém světě nebude kníže od dvora, ale bude to nejspíš hraničář. A to je věc, která mě hodně zaujala, protože já teď se jako ptám fakt z pohledu člověka, který tohle to neví, jo? Ačkoliv tady prostě dělám podcast takhle. My víme, že Arnor měl nějaký hraničářský jednotky, který by působil jako takováhle pohraniční stráž, nebo to je opět jakoby... Tohle je naše invence. Která vzešla, ještě když jsme dělali tábor, fantasy tábor 14 jedný LARP na téma středozem před 7 lety, 2014, tak vlastně ta myšlenka toho, že tam, že hraničáři mají někde svůj původ jako hraničáři, jako to, co pak jsou hraničáři Aragornovi, šedá družina, tak
že to mohlo vzniknout mnohem dřív, než byl konec jako Arnoru, Arterainu, jako, ale že to mělo základ někde opravdu v nějakých pohraničních jednotkách a tak jako, teď já řeknu, jako speciálních jako, jednotkách, ne úplně standardních, jako rytířů království. Takže my jsme se spíš naopak, tak jak říkal tady Leroy, protože jsme si, hele, tady je nějaký motiv, kde to končí a kde to vzniklo. To tam nikde nemá napsané, to jako nemuselo vzniknout jenom tak, rozpadlo se království, tak se stane hraničářem. Mohlo mít nějakou mnohem hlubší tradici. Tak... Jako je, no, je fakt, že působí trošku bizarně ta myšlenka, že tady načančaný šlechtici v zářivém brnění přijdou o království a najednou z ničeho nic vlastně je z nich gerilová jednotka, která žije v lese. No. Jakože nějaká návaznost na nějaký starší tradice by vlastně možná dávala smysl. Takže spíš jsme se snažili vycházet z tohohle. To, jak fungují, je inspirované do nějaké míry jako moderními vlastně jako moderními speciálními jednotkami, ale tou logikou, že vlastně to jsou malé skupinky lidí, kteří si musí hodně blízce důvěřovat. Mm-hmm. Takže tam ty vztahy jsou úplně jiné, než když někdo jede na, jako, za rytířem na koni v deskě a tady za vlajkou. To jsem poznal velmi dobře, když vyslance krále všichni ignorovali a neposlouchali jeho prostě samozřejmě moudré a osvícené povely. Protože věděli líp. No, ale teda oni věděli líp, takže. Ale... To se stává. Jo, no. Ale vy jste, u těch hraničářů jste tam právě hodili i nějaký docela hezký easter eggy ohledně těch jejich názvů, že? Těch jednotek, protože to jsou jako jména, který čtenář Silmarillionu teda jako pozná. Tam, jak se jmenují ty jednotky? Thorondorovi orly, Huanova smečka. Huanova smečka. Tak to jsou ty dvě, které tam jsou jako vyloženě. To jsou ty větší skupiny. To jsou ty easter eggy. Máme tam i další, kteří vlastně, za které se nehraje, ale jsou to právě vedlejší postavy, třeba z nich pocházejí. A ještě jezevce z Rudauru tam máme. Ale ty nejsou to... teda pojmenovaný, ale... Ale zní to hustě docela. Tak, ale vlastně... Chce to být jezevec, myslím. Honey Badgers. Ale právě protože v Numenor a Dunaráni si pamatují hodně, tak odkaz na ty dávné jako vlastně bestie na straně jako dobra Huana, Thorondora, ty... Mm-hmm. Nám přišel jako vhodné jméno. Mm-hmm. Jo, opět to trošku odkazuje nebo naznačuje, že si tady ta říše trošku... No, nechci říct fetišizuje, ale že vzpomíná na tu jako dávnou lepší minulost, ano. Která už prostě úplně není. No. Mm-hmm. Tak. Ten motiv třeba tohle já vnímám u Tolkiena jako hodně silně, že se to tam vrací opakovaně vždycky jako a já už i ten Aragorn říká a já budu jako jsem posledním králem z moře, ale vlastně už to nebude nikdy ono. Trochu jako smutné zrovna u Aragorna, ale... Jo, tak nakonec to myslím, že to docela zvládnul. No. Tak. My už jsme tady teda probírali vlastně spoustu těch různých typů postav, které můžete hrát. I ty elfy jsme už trošku probrali z hlediska toho, jaký známý postavy tam můžete potkat. Ale je tam teda ještě jedna taková, vlastně i ten Blackwolf High, což jsou takový jako civilisti, ať už oběti nebo lidi z toho pohraničí. Ale je tam ještě taková jedna fakt zajímavá skupina, která je... jakoby já jsem ze své pozice s ní vlastně s těma lidma hrál docela málo, protože byla taková hodně jako uzavřená do sebe. A to byli ty zajatci. Mm-hmm. Což je teda skupina lidí, kteří byli v nějakém tom zajetí Angmaru a vrátili se, nebo byli utekli, nebo byli propuštěni, nebo co se vlastně stalo. To se zjistí na té hře. Prostě už nejsou zajetí. A jako to taky... Mně to docela rezonovalo s těma historikama, který známe z Tolkiena, jakým způsobem jak Morgoth, tak Sauron, tak třeba tady nějaký další pohunci, tak operovali s těma svýma nepřátelama, že nejenom zabíjeli, ale že prostě i překrucovali nebo jako ubližovali. Přesně tak. U některých těch postav ten osud byl úplně jednoduchý. Prostě toto je zajímavý obyvatel Středozemě, ze kterého můžu získat nějaké výhodné informace pro mě a naopak pak je tam spoustu postav, které byly padly do zajetí jenom čistě proto, aby je zlo mohlo nějakým způsobem změnit, ideálně zničit veškeré jejich dobré pocity, jakoukoliv špetku naděje z nich ještě vyhnat, nebo naopak přetáhnout na svou stranu. Mm-hmm. Měli by si podle vás lidi o té éře, kdy se to odehrává, protože vy přímo píšete, v jakém roce se to odehrává, měli by si lidi o tom zjišťovat víc, než pojedou, nebo se spolehnout na vaše vlastní informace, co jim podáte?
Já bych jako jim doporučil ještě spolehnout na informace, které jim podáme, ale když si něco přečtou, tak mi to neublíží. Mm-hmm. Není to vůbec na škodu. Já jsem cílil takový jako targetovaný otázky na ty konkrétní typy postav, které se dá hrát, ale když se jakoby vrátím k nějaký obecnosti toho tvůrčího procesu nebo toho, kam jste vlastně tu svoji vlastní Středozem dovedli, tak napadá se ještě něco, co by tady třeba jako mělo zaznít ohledně toho, jak ten váš svět, čím je zajímavý, nebo jako čím je středozemský, co vás, na co jste hodně pyšný, že vás napadlo, nebo tak něco? Já asi nejvíc jsem pyšný na jednu lokaci, kterou tady nechci jmenovat. Ale když ji jako zmíním ve vší obecnosti, tak se vrátím k tomu, že máme jednu lokaci, která je vyloženě prakticky čistě pěvecká. Mm-hmm. A to vlastně muzikál. A jako dochází tam k velkému magickému souboji PC. A to je jako věc, která je asi nejvíc středozemská, jako byť si myslím, že celá ta hra je hodně středozemská, tak tohle je ten jako v tomhle největší esence Středozemě tam. To je pravda. Magie vyjádřená v podstatě Rebetlem, to je jako čirej Tolkien, to je fakt. Vlastně tak vznikla i Středozem, že? Tak. Jo, no, přesně, tak, přesně. Což je jako transparentní, vlastně to říkáme na workshopech, tak to můžeme říct takhle. Tak, já jsem asi pyšný na to, kolik z té Středozemě se nám tam podařilo dostat. Mm-hmm. Právě ať už to jsou různé básně, písně, nebo i spoustu těch archetypů, my jsme řekli, Aragorn to je jako zajímavý typ postavy, tak ne že ho skopírujeme, ale vypůjčíme si z nějaký i ty atmosférické věci z toho a na základě toho budeme budovat ty naše postavy, aby ty lidi měli, možná ten, když mají ten dojem, že tohle už jsem asi někde jako viděl nebo zažil a že jako že jim to dokáže zase navodit tu atmosféru té Středozemě, že fakt je reálný ten svět a tak. Půjčovali jsme si hodně inspirace, spousta postav má prvky, někdy třeba vícero postav ze Silmarillionu nebo někde konkrétně je to inspirované jako nějakými právě prvky z archetypů některých i významných postav právě třeba jako z Pána prstenů nebo i spíš těch vedlejších, tak to jsme si rozhodně jako půjčovali záměrně právě proto, aby hráč si mohl zažít právě kousek toho příběhu, toho pocitu třeba jako třeba toho Aragornovského nebo jiného hrdiny, nebo tady kousek Berena a tady kousek něčeho jiného. Remix. Největší hity Středozemě. Tak. Ale zároveň jsme se, pokud si to hráči sami jako vyloženě to tam někde teď se cvakne, že tohle je ten moment, který se mi hodně připomíná nějakou scénu, kterou třeba četlo v Silmarillionu a sami si to zahrají a teď mu to ten druhý nahraje, tak to je vlastně skvělý. Jako pro mě, viděl jsem to tam v jednu chvíli v několika místech a je to vlastně hrozně hezký, že to těm lidem jako tam si sami chtěli zahrát a takhle si to tam jako prožili, tak to je taky jako hezký zážitek i pro mě zvenku. Mm-hmm. Jo, já přidám ještě teda svůj pohled, nebo takový jako finální podtrhnutí z toho mýho dojmu, co by člověka, který má rád Tolkiena, tak za mě pokud prostě to tady posloucháte, tak to asi taky máte rádi, takže pro mě bylo fakt hezký si užívat jednak tu obecnou atmosféru, jednak přesně jako si vysosávat ty easter eggy a jednak se fakt nořit do toho, že jednak ze strany těch cizích postav, lomeno organizátorů, jednak ze strany těch lidí kolem mě, tak fakt, jako jak říkáte, v podstatě ta Středozem ke mně proudila jako v podstatě jako fakt taková čirá. Jakože všechny ty nějaký, nevím, ústupky nebo ohýbání nebo cokoliv, co jste si přemysleli nebo tak, ačkoliv jsem si prostě občas říkal jako, aha, tak to je zajímavý, že jste si to vymysleli zrovna takhle, tak mě to nikdy nevytrhávalo, což je myslím docela dobrá zpráva, protože že jo, čím víc toho člověk o tom světě ví, čím víc je zamilovanější, tím víc má tendenci si říkat, ale takhle to nebylo prostě. A to se mi prostě nestalo, takže to bylo. Tak to je super. To jsme rádi, to jsme asi splnili cíl. No, já myslím, že my jsme taky splnili cíl, protože povídáme si o Cestě stínem už hodinu 20, tak to je, myslím, velmi solidní čas na
na to, abychom tuhle epizodu pomaličku dováděli ke konci. Takže já vám ještě teda dám samozřejmě prostor, kdybyste chtěli něco dodat, nebo kdybychom něco vynechali nebo zapomněli. A musíme se teda ještě pobavit o nějakým finálním call to action pro lidi, kteří by tohle to zaujalo a chtěli to vyzkoušet. Protože ty jsi zmínil, Leroy, že budou teda nějaký běhy, ale nejsou úplně teď. Takže jak to vlastně teda? Běhy plánujeme na příští rok dva. Budou se konat v březnu. A pokud jako nás to bude bavit dále, což věřím, že ano, tak budeme plánovat i jako další běhy i na další roky. Nicméně teď je cíl uvíct třetí a čtvrtý běh. Myslím si, že během července bychom mohli spustit přihlašování na tyhle běhy a do té doby my budeme pracovat na vylepšování té hry na základě poznatku z prvních běhů. Kde mají lidi sledovat? Jak mají zjistit, že se otevřely registrace? Nebo... Jo. Určitě je dobrý sledovat naši facebookovou stránku Cesta Stínem, případně rollingový Facebook a jiné kanály, protože tam vždycky přesdílíme cokoliv podstatného se naší hry týká. Nebo náš Facebook. To jsem řekl. Řekl jsi rollingový Facebook. A facebookovou page Cesty Stínem na začátku. Hele, takhle, já to každopádně naházím do popisku pod videem tyhle ty nějaký klíčové odkazy, takže o to nepřijdete, stačí se tam podívat a kliknout. Plus teda si myslím, že až možná, no, až se to nějak otevře, tak doufám, že budeme mít příležitost to třeba s Lukášem i zmínit jako tady u nás ve vysílání, takže snad to neminete, pokud máte zájem. Ale jo, těch věcí, co odebírat, je lecos, když... Já nevím, používáte nebo dáváte ty svoje věci i na tu facebookovou stránku larp.cz.sk, protože to vám tu odebírám a tam taky se jako objevují různý larpy často. Tam občas, právě když se děje nějaký takovýhle větší event, třeba spouštíme přihlašování pro hráče, pak pro ty vedlejší postavy, nebo když odpadne na poslední chvíli nějaký počet hráčů, tak to tam přesdílíme. No. Takže ano, dá se sledovat i larp.cz.sk. A taky posílá, taky to chodí v tom LARPovém newsletteru. Jo, LARPový newsletter je jedna... To je jasné. To dělají lidi okolo LARPy.cz, taky stránka, tak tam je spoustu různých her, tak tam občas nás taky zazdílejí. Super. Je to strašně fajn. No, tak to budou odebírat, jo. To vidíte, případně i, jako říkám, Rolling má svůj newsletter, tak ten jde taky sledovat. A tam jsou i teda jiné hry, než jenom Cesta Stínem. Super. Nějaký poslední slova našim divákům a divačkám? Přijďte si to zahrát. Super. Tak jo, díky moc, kluci, jste přišli. Bylo to velmi informativní, si myslím, a doufám, že teď všichni naši tady diváci a divačky vědí, co jsme tady prožili a třeba tuší, jestli by to chtěl prožít taky. Doufám, že to byla zajímavá diskuze, pro mě určitě. A doufám, že se vám povedou i ty příští běhy. Že tam přijede hodně třeba i posluchačům tam zase zpátky. My děkujeme za pozvání a taky doufám, že se uvidíme na nějakým dalším běhu Cesty Stínem. Díky za pozvání. Rádo se stalo. A já vás rovnou pozvu ještě na nějak... vás jakože teda posluchači a posluchačky, pro ty z vás, kteří třeba nevidíte, teď nevidíte, že nás ukazuju, tak vás jenom upozorním, že příští epizoda bude opět s Lukášem a vydáme se konečně do tolik jako zvěstovaného a slibovaného prvního věku, takže se ponoříme do té skutečné historie Středozemě a něco se o ní řekneme. Tak, díky moc za pozornost, mějte se hezky. Čau. Ahoj.